Czech Republic. Gabriella. Relax. Side chest of your choice. Tricep ladies, either side. Face curve. Double bicep pose. Relax. Face the audience. Overhand abdominal pose. Relax. Bring 108. Switch at 110. Hit a double bicep. Relax. 128 and 108. Switch. Double bicep pose. Relax. Ladies, thank you. Back on mine. Either side. Face to curtain. Double bicep pose. Break. Face the audience. Overhand abdominal pose. One 121 and 107 switch. One little step to your right. Keep it out. Hold it correct. Quarter turn to your right. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. And quarter turn to the right. Double bicep pose. Relax, side chest, of your choice. Sit down. Tricep ladies, either side. Face the curtain.
though bicycles. Tak máme po závodech druhý den. Jsme po snídani teďka a vyrážíme do zoo. Vlastně jsme to včera ani nějak neukončili ten den. Já jsem dávala hodně do stories jakoby info, ale nedostala jsem se do top 10, takže... Takže doufám, že na to koukáte kvůli tomu, prostě co točíme a jaký jsme, a ne kvůli nějakému umístění. Prostě tady jako teď už jak to fyzik vypadá, tak to už asi není to, co chci dělat já, jak se to líbí mně. A s tou formou nebo s tím, jak prostě já se prezentuju, nemám prostě šanci mezi těma holkama nějak jako se umisťovat na nějakých prvních příčkách, takže už mi přijde, že to není moc zdravý a ten způsob, kterým to dělají, ani nechci vědět, jakoby, co tam všechno dělají pro to, aby vypadali tak, jak vypadají. Já určitě tady to postupovat jako nechci. Neříkám, že to je důvod, proč jsem neměla formu, ale prostě už mě to asi nějak nemotivuje jakoby, soutěžit mezi takovýhlema jakoby formama. A podle mě už to není fyzik, už je to prostě normální kulturistika. Úplně normální kulturistika. Myslím si, že je to ještě snad horší, než to bylo, než tu kulturistiku zrušili. Protože ty holky jsou tak vyšípaný, že to není normální. Jako. Klobouk dolů, ale prostě tohle už není nic pro mě. Takže takhle asi k závodům, jinak závody, co se týče zákulisí, tak strašný. Co se týče jako provedení soutěže jako takový, tak si to lidi chválili, že to vypadalo hezky, takže... Asi to bylo spíš pro diváky víc udělaný, než pro závodníky, protože dole v tom zákulisí to bylo fakt hardcore. Jestli jste někdo sledovali moje stories, tak jsem tam dávala prostě, jak to tam vypadá a jak je to prostě nezorganizovaný, jak je to nepřehledný, jak je tam málo místa, všichni dohromady, všechny kategorie, chlapi ženský, prostě kde si lehneš, tam si lehneš. Na zemi, na podlaze špinavý si musíš dát ručník, protože tam nebyly nikde žádný koberce aspoň, nebo nějaký prostě něco, na co bychom si ty ručníky mohli dát. Jakože ležím na zemi, to je v pohodě, to mi nevadí, ale aspoň tam mohl být nějaký koberec nebo nějaký prostě něco. Žádná voda nikde, prostě pokud nemá člověk sebou, tak asi by nemohl se napít. Pokud si chtěl sebou někoho do zákulisí, tak za to chtěli 100 Eček, což jako chápu, ale na druhou stranu, když už teda jsme jakoby profi divize, tak by tam mohlo být o nás trošku víc postaráno, než bylo. A to, co třeba v Americe mají, že když jste profík, tak máte vlastně jako profík gratis, takový ten touch-up se tomu říká, taková ta poslední úprava barvy předtím, než jdete na stage, plus takový ten lesk, který vám dají, tak to vám udělají prostě zadarmo a nemusíte tam mít zaplacený celý stříkání. Zatímco tady na té soutěži, prostě pokud jste neměli zaplacený celý stříkání barvou, tak nic takového pro vás nikdo tam jako nedělal, nikoho to nezajímalo. Takže to mi přišlo trošku takový divný, že není profi soutěž jako profi soutěž. A... To je asi zatím všechno, takže my jdem vyletit a užívat si dovolenou. Tak náš Kubr už přijíždí, teď je tady. Jdeme, tady nečeká. Kartičku bere, jo? Mám. Máš všechno, jo? Jo, ještě brýle, jestli se mohu. Já nevím, jestli chce jezdit. Co ještě jo. Jo. Tak jo. Je naše tradice, když někde jsme takhle. Tak vždycky musíme do zoo, to je prostě povinnost. Peugeot 306 nebo něco takového má přijet. Tamhle. Tamhle už je týpek. No tak běž tam pro ně. Ať už jdou, že už tady čeká. Ale tak, že jsme tady narvaný v Uberu a jedem do toho zoo, 20 minut se tady budeme takhle mačkat, ale furt lepší, než se ztratit někde v metru. No. Takže jedem. Veze nás přesně tam, kam patříme. Ty patříš do pavilonu opět. No, však. Kolikrát si zoo, když jsme takhle někde vyjít, tak jenom takový vedro. Extračný. Já si myslím, že to je názor papoušků na nás. Asi tak, no. Co říkaj? Já to přeložím, jo. Běžte všichni do hajzlu a puste nás ven. A mě nečumte. Ty
jako na delfínní show. Zvířečná Kája. Já nevím, co k tomu teď mám říct, prostě delfíní, tak... Nic, na takové show jsme ještě nebyli, viď? Říkal, že jsi byl? No, když jsem byl malý. Nepamatuji. Šíbe. Nechávaj, aby to bylo vyvážený, podle mě. Jsi zase nějaký chytrej, víš? Hele, já nevím, co nebo mý fobii. A mě to celý diagnostikuj tady, vole. Nádherná zoo, v Lisabonu. Jsme v Lisabonu, že? Jsme v Lisabonu, jo. Super, skvělý je to tu. Krásný. Pro ty zvířata ty výběhy, pak jako klobouk dolů. Mají to udělání tak strašně autenticky, že kdybyste někdo jel kolem Lisabonu, tak se stavte zoo. Takže dali jsme si pauzu, aby jsme si dali něco k jídlu. A v restauraci tady chodí normálně pav. Takže na pohodu. Tady uklízí, že jo, drobečky. Tady uklízeč, tady uklízí drobečky. Co jsme si dali? Já jsem si dal pizzu.
A všichni pizzu a ty si dělala lasagne. A pivo. A samozřejmě pivo. A už to jede. Klasický obrázek tvůj. Ty si vždycky seru, jak je točím, jak jíš. Lasagne? Jasně. Pálí to, vi? Enzymy všude s náma. Na pizzu, dobrý, na lasagne taky. Takový univerzální produkt. Dobrý do diety, do objemu i do prasečích dnů. Dali jsme si teda teďka asi 8 enzymů, protože fakt jako tohle strávit, to bude masakr. A zapít pivem hlavně. Jo. Dovolenka? Jo, konečně už. Přesně. Mraky lidí. Mysleli jsme si, že v pondělí tady na pláži nebude moc lidí, ale pláž je úplně plná. Ale nám to nevadí. Jako sluníčko tady pálí jak prase. Portugalsko je nízko skoro jak Egypt, že jo? Takže ono to má sílu, sluníčko. Ale moře je teda pěkně studený, jako dá se to vykoupat, ale jako je to fakt, je to prostě studený, no. Je to oceán, tak proto je to možná studený. Žádný kafíčko. No. Zase člověka aspoň schladí v tom vedru, takže jo. Pohodě. Tak jsme se vydali trošku na výlet do vedlejšího tady městečka, nebo ono je to asi i stejný městečko, ale trošku jiná čtvrť. To jsou tady takový hezký uličky úzký. Krása. Teďka už je asi 8 večer, takže už není takový vedro, už můžeme tady krásně chodit. Takže si tady točíme prostě v podstatě dovolenou pro sebe, aby jsme měli památku. Rodinné video Borkovcový. Takže to s váma prostě tady sdílíme. Jak to tady vypadá a naše jídla. Letos teda netočíme tolik těch prasečích jídel, protože si myslím, že asi to není potřeba, že jo, pořád. Tak já to nejím hlavně, že jo. Ty to nejíš. Taká je spořádanější letos. Ne, musím říct, že teďka po závodech toho tolik nejíš, no, co si jedla. Tak je to teprve druhý den, víš. Čas přijde. Tak. Já už jsem měla nějaký orel sušenky a nacle. A zmrzlinu teda na nul. A jogurt a nějaký pečivo k snídaní, úplně to se jako dala, no. Jo, a mysli s mlíkem ještě. Co jsou vaše nejoblíbenější prasárny? Napište nám to. Jo, to mě nás zajímá. Nás to zajímá. Jsem prase jenom co, já, co bude nejvíckrát? Si taky ujíždíte na nějakých sračkách. Tak, co máš ty nejradši? Co, já? Co máš nejradši, no? Záleží jak kdy, no, ale jsem jako na sladký hlavně, no. Na sladký. Takže jako palačinky, lívance a buty a... No. Já jsem spíš na to slaný teda, no. Já jsem parkař starý, klobásák. Takže jdem najít nějaký parky, nějaký palačinky. Asi se jdem najít, protože tady ty uličky jsou sice skvělý, ale je tady hodně turistů, včetně nás, že jo. To jsme si to vyměnili, protože mi to vůbec nechutnalo. No jako... Je tam asi 50 gramů masa, takže budu hladový jak pes. Ještě něco dáš? Už je to veselý, tak to ne. Až to dobrý. Moc výborný.
ráno si tady půjdeme zaběhat. A jdem to teda zkusit, je teďka 6.30. A my se chystáme na pláž, rozchrápaný. Nám trochu otýkají hlavy ze sacharidů. Ale ještě se to dá. Takže jdem to zkusit. Mobil máš? Nepotřebuji. Kámo, myslí nesmysly, poslouchejte, že... Máš předávkování cukru. To je možný, no. Včera jsem sežrala nějaký koblíčky, ty vole, úplně se zmrzlinou. A hrancle, takže... To je trošku jiná energie, úplně než na ledovém salátu a kuřecím, že jo. Tady máme takhle krásný zázemí hotelu. Vy si můžete přes ten prostě chillovat. Tady vlastně můžete vyjít ven takhle na terasu. Tady je takovej bar, tady večer se kalí. Teďka to tady vypadá mrtvý, ale večer to tady je docela plný. A tady je takováhle teráska, kde si můžete posedět. Dole bazének. A tamhle vlastně, jak je ta zahrádka, tak na ní koukáme z balkóna. Takže tam máme takový klídeček a neslyšíme takový to řvaní těch lidí, co tady vždycky kalej. Což je vlastně docela dobře, i když nemáte výhled na bazén, ale zase tam máte klid. Jinak hotel, ve kterém jsme, se jmenuje Londres. By to někoho zajímalo. Tady dolů se jde na snídani. Tady je recepce. A tady je takový krámeček se suvenýrama. No a tady už... Tam se jde do města a tam se jde taky do města, ale tam je moře. To asi teď nevidíte, ale je tam. Takže my se jdeme trošku rozcvičit. Poskusíme prostě nějaký jogging nebo tak, aby jsme se malinko rozhejbali, i když tady dost často chodíme celý den stejně, ale já mám potřebu se trošku zacvičit. Jirka mě úplně nenávidí, ale hrozně se snaží. Jirči by spal zkroucený úplně v posteli, že jo? Ale pak bude rád. To jo. Dobrovolně na kardio, tyba. A v podjetě, když dělá dvě kardia denně, to nepochopíš. Já fakt z toho cukru, nebo je ožralá ještě ze včera. Tak jsem zvědavý, že tady budeme první, běžci. Co je to, vůbec nejsme první. Samozřejmě. To bude určitě zase krásně to. Aha. Jdem na to? Jdem na to. Por mi mente cuando te tengo de frente, yeah. Esas ganas de tocar ese cuerpo lentamente, divertirnos malamente con tu piel, yeah, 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 yeah. Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos para disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más atreve. La envidia. Jsme si zašli na obídek. A byli jsme teďka na pláži dopoledne a teď jsme si dali trošku pauzu. Odpoledne se půjdeme projít do města na druhou stranu. Potřebuji koupit ještě nějaký si korálky, protože jich mám málo. Včera jsem ulovila tady nosorožce, takže jsem
si ho tady přidělala na kůžičku. A je to tady moc hezký, tady teďka sedíme vlastně přímo naproti tomu kasínu. Tady je vidět to C-čko malý, tam je vlastně nápis Casino Estoril a to je to kasino, kde se konaly závody. A je tady pak moc hezký to Portugalsko, je to takový živý a je tady spousta věcí, co můžete dělat, objevovat, hezká příroda, dobrý počasí, moře teda ledový úplně brutálně, ale dá se do toho vlíst, ale je to fakt takový jako na chvíli se schladit a zase jít ven, takže zase to není žádný kafe, aspoň se člověk schladí v tom horku, takže super. Takže se nám tady moc líbí, itineráři si teďka někde odpočívají, protože trávíme spolu čas, ale taky ne 24 hodin, takže zase uvidíme třeba za chviličku a podnikneme něco. Ten zimy? Ten zimy. Kolik si jí bereš? Já jsem si vzala 4. Uh-huh. Žádný prasení. No tak tučný to bude jak hovado, že jo? No tak tvůj losos ne. Já jsem si dal chobotnici. Doufám, že bude dobrá. Tak dobrou chuť? No. Tak. No to chytnou. Jsme na letišti a letíme zpátky do Prahy. A jdeme domů. Takže tohle to je asi konec videa. Už jsme toho moc teďka netočili, když jsme byli na pláži nebo tak, tak jsme to nechtěli dokumentovat, protože jsme chtěli mít taky nějaký prostě volno a ono, když furt chodíte, i když to takhle nevypadá, když na to pak člověk kouká z vašeho pohledu na to video, tak prostě pořád tu kameru někde mít a pořád jí zapínat a natáčet, když se cokoliv děje, tak se připravíte o spoustu prostě momentů kvůli tomu, že to chcete prostě dokumentovat. To samé to je ze stories, to samé to je, to znáte taky asi, že jo. Takže prostě jsme si dali pauzičku od toho trošku, ale video si myslím, že bylo dobrý. Děkujem vám za zhlédnutí, děkujem prostě za tu přízeň, za to, že mě fandíte. Potom prostě teďka, co po té soutěži, jakoby jak to bylo, tak jsem byla hrozně ráda prostě za všechny ty zprávy, co jste mi psali. No a těšte se, co bude dál, určitě zase něco vymyslíme, aby jsme vás mohli zásobovat. Takže čau. Čus.